Je to taková kompilace vlastně asi ze tří, ze čtyřech a samozřejmě doplněno, aktualizováno do dnešní podoby. A je to z akcí, kdy jsem já teda ze svojí firmou dělal restrukturalizaci městského úřadu v Plzni, městského úřadu v Prostějově, z krajského úřadu Středočeského kraje a ještě se dělal vlastně projekt pro ministerstvo vnitra, kdy se vlastně identifikovaly procesy, které jsou potřeba pro krajské úřady, se zřizovaly krajské úřady a vlastně vznikl z toho katalog procesů krajských úřadů a následně vlastně jsou podle toho rozpočtovány příspěvky od ministerstva vnitra na výkon státní správy v přenesené působnosti. Takže teďka cílem té přednášky je dát nějakou celkovou představu o tom, jak lze uchopit ten úřad právě i ze strany teda politiků a jaká by měla být jejich role. Takže já si jenom ten tomu půjčeřně odešel. Takže začneme u toho. Je to čitelné? Dostačující? Já vám se takhle poptám. Asi jo, byla to dobře. Takže o čem je ten proces veřejné správy? Nebudu tady vysvětlovat procesy, přece jenom ještě úplně na úvod obecně, že proces je aktivita, při které máme nějaké vstupy, nějaký stav a během toho procesu dojde k tomu, že se to změní a vznikají nějaké výstupy. Jo. To znamená, těmi výstupy mohou být produkty, mohou být služby, to znamená člověk obsloužený tu službu a tak dále. A teď se podívejme, jaké vlastně procesy se odehrávají v veřejné správě. Takže jeden takový základní, to si málo kdo uvědomuje, ale že některé strany, hlavně ty pravicové, to připomínají a nadávají na to, ale základní věc je, že aby vůbec nějaké procesy ve veřejné správě mohly probíhat, musí k tomu být zdroje. A aby k tomu byly zdroje, no tak stát vybírá daně a nějaké poplatky a pokuty. Že? To jako je vždycky nutnost a vždycky to musí probíhat. Pokud by tohle nebylo, no tak nejsou peníze a nemůžou ty úřady fungovat. Že? A potom máme, co vlastně se děje. Takže je tady taková první věc, která je teda vlevo, to je vnitřní a vnější bezpečnost. Jo? To znamená, i historicky vlastně státy takhle vznikaly, že si to lidi pořizovali na to, aby co chránilo nějaký území, že jo? Čili když tam přišel někdo jiný, byl vyhnán a tak dál, aby je nepozabíjeli. Takže dneska tam máme, že jo, policii, armádu a tady tyhle ty záležitosti. A samozřejmě jsou nějak řešeny, a to se k tomu pak dostanu, na té úrovni i těch obcí. Pak je další věc, je správa nějakých zdrojů, to znamená, jestli je nějaký státní majetek, ať už teda je ten obecní, třeba školy, bazén a tak dál, nebo krajský, to jsou zase školy, nemocnice a tak dál, ale samozřejmě ten majetek je i teda státu, to znamená různý podniky, kde má stát podíl a podobně. No. A samozřejmě dochází k tomu, což tady bylo takový to období, kdy byla privatizace, to znamená stát se těch zdrojů zbavoval, rozprodával, ale děje se i to, že se zase třeba stát něco pořizuje, vytváří třeba nějaký nový úřad a tak dále, kupuje budovy. Takže prostě tady tyhle ty věci, jako ten proces práce s tím majetkem je taky důležitá věc, která se v rámci toho, co vlastně ten stát má dělat, děje. No a potom je ta věc, která je nejvíc vidět, jo? I když z hlediska třeba finančních objemů je to tak zhruba rovnocenný, nebo možná i v tom pořadí je to jako nejméně, ale ty služby veřejnosti jsou nejvíce vidět. To znamená, jsou to, když to řeknu, ten personální rozvoj, to je z takového toho pohledu, že když to řeknu, v tom státě je pracovní síla, že jo? A na kvalitě té pracovní síly závisí úspěšnost té ekonomiky, takže že Marie Terezie zavedla povinnou školní docházku a to pokračuje nějakým způsobem dodnes, takže jsou to systémy vzdělávání, aby ty lidi byli schopni pracovat. Dneska samozřejmě se na to můžeme dívat ještě trošičku jinak, ale primární ta motivace byla získávat kvalifikovanou pracovní sílu v tom státě. Pak správa nějakých informací, to znamená matriky, katastry a tak dále, to znamená, aby se vědělo, že tenhle člověk je skutečně tento člověk, že tenhle pozemek komu patří a tak dále. Jo. To znamená celá řada informací, které musí ten stát nějakým způsobem uchovávat. Víme zase, když byla třeba válka v Jugoslávii, tak tam pálili ty katastrální úřady, aby prostě nikdo nezjistil, komu to pak patří, že jo, ten pozemek, což je celkem průšvih, když takové věci se dějí. U nás se dějí takový občas podvody, že někdo někomu prodá dům, aniž by o tom věděl, jo, a pak se zjistí, že to byl třeba nějaký podvod u notáře a tak dále. Čili toto patří do této kategorie těch informací.
Potom máme sociální a zdravotní péči, to taky zase historicky se nějak vyvíjelo, že ale kdybychom neměli tu sociální péči, no tak se lidi asi zbouřím, že jako za stolik jich nemůže cípat hlady, takže oni by si to nenechali líbit a asi by začali je třeba nabovat a tak dál, čili musí se ty věci taky nějakým způsobem řešit. No a to zdraví, to tomu patří, že ty náklady na zdravotní péči jednorázově jsou tak vysoký, že běžný člověk by nebyl schopen si je uhradit, takže tam dochází k nějakým sdílením, taky si vysvětlíme. A potom je péči a rozvoj toho prostředí, ve kterém žijeme, protože samozřejmě tou činností může být to prostředí znečišťované, takže se to musí třeba nějak zase napravit. A samozřejmě je tady potřeba nějaká ta infrastruktura, silnice, parkoviště a tak dále. Tak, celkově je teda ještě vlastně ta společnost musí vytvářet prostor na to, co je tady v těch obdélníčkům a to jsou ty procesy podnikání, které vytváří ty zdroje, to znamená to pivo, které pijeme, jídlo, židle, na kterých sedíme a tak dál. Čili to, co dělají potom ty komerční firmy, tak jak si navazuje, ale ten stát vlastně, ta veřejná správa musí vytvářet prostředí, ve kterým ty firmy můžou fungovat a vytvářet ty zdroje. Tady jenom je takové pro srovnání, jak je to v komerci. V komerci, když se dodávají služby, tak vlastně ta firma, ten subjekt hledá nebo jim kolem je mít nějaký produkt, který je užitečný, to znamená, že je zájem na trhu a potom vlastně ta firma vytváří nějaký tým proces, kterým vyrábí ty produkty a vlastně ty produkty potom že ho poskytuje na trhu, ale současně ty firmy zaměstnávají lidi, kteří dostávají mzdy, přes ty mzdy se zase dostávají k těm produktům a samozřejmě smyslem podnikání je zisk, čili to jenom tak. A když se na to podíváme, tak vlastně u všeho tyto činnosti jsou daněny, jo, proto je to tady uvedené, že vlastně dneska dostáváme DPH a spotřební daň při tom dodávání produktu, že jo, to platí se odvody za zaměstnance, jednak se strhává něco z platu a něco z čeho část se odvádí jako zaměstnavatel přímo, no a potom samozřejmě ten zisk, který je cílem podnikání, tak je zdaněn taktéž. Tak, teďka z pohledu občana, jako jednotlivce, jak se dívá na tu veřejnou správu. Tak bere to tak, že teda tady je nějaký úřad a ten mě má poskytnout nějaké služby. Čili občan se chová tak, jako zákazník, který prostě přijde do jakékoliv firmy a jim voličí, chce se nechat ostříhat, tak přijde na úřad a chce být obsloužen. Že? To znamená, z pohledu občana úřad je tady proto, aby mě poskytnul službu a chovám se jako zákazník. Takže to musíme ten pohled respektovat, rozvineme dál. Pak je další věc, že si můžu jako občan říct, ano, já bydlím tady v té obci a teďka, nevím, tady budou bourat koupaliště nebo stavět koupaliště, budou opravovat cestu a tak dále, jo, nebo já nevím, to rozprodají hřiště a místo hřiště tam bude stát obchodák a takovýhle věci. To znamená, jako občana mě zajímá, jak je nakládáno s tím majetkem, který je veřejný, protože vlastně já, když jsem třeba občan já teda Čejkovic, tak vlastně to, co tam je v těch Čejkovicích, ten majetek, tak a patří teda k té obci, tak v podstatě patří i mě jako tomu občanovi, čili mělo by mě asi zajímat, co se s tím bude vidět, kdyby se to všechno rozprodalo, obec třeba neměla žádný majetek, asi by to třeba nemuselo být úplně ideální. Takže to je ta oblast hospodaření majetkem, když se takhle, když se to můžeme brát, že jsme vlastně takový kapitalisti, kterým teda patří ty parky a silnice a tak dál, a máme prostě úředníky nebo politiky na to, aby s tím pracovali. No a potom je tady taková ta poslední věc a to je výkon moci. Asi mám uvědomit, že ten úřad prostě je tady taky na to, aby dbal na to, že jsou dodržovány pravidla. To znamená, ať už tam máme nějakou městskou policii, která dbá na to, aby se řešily věci ty z hlediska vyhlášek a z těch zákonů, ale taky je to různý přestupkový řízení a tak, že já nevím, jeden soused druhýmu tam dělá nějaký neplechu, nepořádek a takovýhle různý věci. No prostě to prostředí patří to do té kategorie vůbec té bezpečnosti toho prostředí, ve kterým lidé žijí. Čili to znamená tyhle ty tři věci, v podstatě občan očekává, že dostane od toho úřadu, ať už je to ten stát reprezentovaný ministerstvem, městským úřadem, obecním úřadem, krajským úřadem a tak dále. Tak, teď je to takhle hůře vidět. Takže jaký jsou ty stejně tady trošku takový rozpis, myslím, z hlediska toho času to můžu zrychlit. Já tady tohle, tu prezentaci bude na našem webu, takže
se dá jako stáhnout, kde jsou tady tyhle ty detaily, to znamená, které je to vyjmenují služby pro občana, jsou obchodní, občanské soudnictví, správa informací, či ty matriky, katastry a tak dál, vnitřní, vnější ochrana, to znamená policie, armáda, údržba a provoz sdílené infrastruktury, poskytování vzdělání, poskytnutí zdravotní péče a tak dál. Já myslím, asi to nebudu číst. Tady pustíme v těch čtyřech bodech, to jsou hromadný, to jsou jako to životní prostředí, péče o památky a podpora nějakých občanských sdružení, společností a tak dál. Hospodaření s majetkem a výkon moci. Čili je to jenom takhle podrobně trošku víc rozepsáno. Tak, co je tím požadovaným výsledkem? Je to nějaká služba, to znamená v nějaké kvalitě, ten akumulovaný majetek, který je v nějakém stavu, prostě to není dezolátní stavu, což se často stává, a že platí ty pravidla, které jsou stanovány. To znamená, není v té společnosti anarchie, že si každý dělá, co chce. To znamená, to je požadovaný výsledek, co ten občan očekává od toho, že ten úřad dá. Kdo všechno je tím uživatelem, takže ty uživatelé jsou různí občany, to znamená segment je myšleno občan, který je v té obci, nebo občan, který je jako turista a tak dál. Potom máme podnikatelské subjekty, které taky vstupují do interakce s úřadem, jak jsme viděli, prostě je to interakce je jednak přes daně, ale i potom třeba přes výkon některých těch služeb. Pak teda tam máme ty úřady instituce, které to zajišťují. Pak máme nějaký vnější další subjekty, které můžou být i v zahraničí, Evropská unie a tak dál. A potom ještě se odehrávají i ty činnosti uvnitř třeba těch úřadů, že jeden úřad poskytuje služby druhému. To znamená, řekněme, úřad řeší opravu nějaké silnice, nový stav do tunelu, tak musí se obrátit ministerstvo životního prostředí. Ministerstvo životního prostředí k tomu dá nějaké vyjádření a tak dále. To znamená, probíhá tam i to, že ty služby si vzájemně poskytují ty úřady. No a kdo ty činnosti vykonává, co teďka my se samozřejmě pak slyšíme na tu obec, ale chci, aby jsme to viděli v tom komplexu, čili ministerstva, specializované úřady, třeba úřad pro výzkum léčiv a tak dál, samostatné úřady, potom tedy samosprávné úřady jsou teda obecní, krajské, městské, potom státem ovládané organizace, které dělají některé ty služby, no a může to vykonávat komerční subjekty za peníze, že už je to outsourcováno. Tak, jaká je teda ještě jako role toho občana, že tohle to všechno musíme, aby jsme ty procesy pochopili, tak vidět, kdo v jaké roli či čemu vystupuje. Čili ve vztahu k té veřejné službě je občan plátce a platí, protože musí, prostě ta jedna volba, prostě občan musí platit, když neplatí, je potrestán a ještě si člověk musí uvědomit, že na základě toho, že člověk platí daně, tak z toho nevzniká automaticky nějaký právo nebo nárok na cokoliv, protože to jsou zase další věci, které určuje ten stát. Ale je to prostě důležité si uvědomit, že teda občan je v roli toho plátce, pak je v roli toho zákazníka, že si vybírá ten produkt a pak je teda ještě v roli toho uživatele, přičemž zase u toho uživatele ta služba je prostě poskytovaná a on nemá tu volbu, to je ten rozdíl, no, že proto to rozlišuju, že když je uživatel té služby, no tak prostě i přesto, že si to neobjednal, tak prostě stát tu službu poskytuje, že jo, třeba, že chrání tady v parku třeba, když teď je městská policie, tak dělá jako taky službu, ale já jsem si je neobjednal, ale přesto prostě tu službu v podstatě užívám tím, že jsem v tom parku, je tam bezpečno. Tak, potom tady máme ti, kdo jsou vlastně uživatelé těch služeb, když jsou poskytnutí, takže je to buď ten konkrétní občan, kdy můžeme ten občan dát nějaké podání, nebo je s ním řešeno nějaká sociální věc, prostě konkrétní záležitost, nebo virtuální občan, což většinou zase je vyjádřeno třeba nátlakem nějaké organizace, nějakého sdružení, kdy se nedá identifikovat, jo, tak jak jsi říkal s tím parkem nebo životním prostředí, tak se zlepší se životní prostředí, že? Tak to není uživatelem jeden člověk, ale prostě celý ten prostor, čili ten je většinou reprezentovaný někým, kdo zastupuje prostě tu množinu těch občanů. No a prakticky ten systém, kterým žijeme, je takový, že teda na to máme ty politiky, kteří vlastně tady ty virtuální zájmy jakoby přenášejí. Tak tohle já myslím, že se slučím, že celkově ta kompilace vznikla z přednášek, které jsou, já nevím, řeknu tak na 3 týdny, jo? Takže to vezmeme rychleji.
Tak teďka ještě ti poskytovatelé veřejných služeb, že jsou teda přímí poskytovatelé ministerstva, úřady krajské, obecní a speciální, a potom to poskytují třeba nějaký příspěvkový organizace. Jo, a to je, říkám z toho důvodu, že dneska budeme tady řešit právě řízení těch městských organizací. Teď jak vypadá ta interakce v celku, to znamená, když se podíváme dole, tady máme ty občany, kteří jakoby ty služby užívají, čerpají, takže když se na to podíváme zhora, tak na té úrovni té vlády, že, kde vlastně se soustředí největší ten objem peněz, za který se přerozděluje, tak je potom vykonáván prostřednictvím těch krajských obecních úřadů, kde vlastně z rozpočtu toho ministerstva vnitra jdou peníze na výkon právě té státní správy v přenesené působnosti, a to jsou ty katastry, matriky, živnostenské úřady a tak dále. Samozřejmě tady vidíme od občanů přímá interakce je na ty zastupitelstva, které dělají tu samosprávu, to znamená, kromě vykonávání té státní správy v přenesené působnosti pečují o ten obecní majetek a vytvářejí to politikům v té obci, to znamená, kam to půjde, co, s jakým směrem, co se bude investovat a tak dál. No a tady vlastně přes ten úřad vlastně tak je víceméně výkonně řešen přes ty radní, je tam proto vezedený to radní. My máme jednoho radního tady v Brně, jinak jako v Mariánských Lázních, tak těch radní máme víc. Mluvil jsem teda, že přijede Fratavita, nepřijede z Mariánek dneska. To znamená, ty radní jsou lidé, kteří vlastně mají přímý vliv na, v tom úřadu na výkon těch činností. To znamená, jak na ty firmy, které jsou ovládány samosprávou, tak i na ty příspěvkové organizace, tak na ten samotný úřad, protože je to tam zdůrazněno. Jo, takže to je asi takový ten celkový pohled. A teď už bych pojedu ještě dál. Tak. Teďka se dostávám k tomu, jak bychom to měli řídit, nebo když chceme s tím něco dělat. Jo? To znamená, že bychom měli vědět, jaký jsou ty služby, které jsou poskytované a co s nimi chceme dělat. Musím říct, že na těch úřadech vždycky a na ministerstvech tam je to úplně největší katastrofa. Je to dělané tak, že když se stavuje rozpočet, tak řeknou ano, my jsme měli takovýto rozpočet, takže vezmou ty čísla stejný. A když to řeknu dost často, což je úplně průšvih, ten, kdo ušetřil, tak tomu řeknou, no, tak oni spotřebovali míň, tak můžou dostat míň. A kdo ten rozpočet, kdo se nevešel, řeknou, no, oni teda se nevešli do rozpočtu, no, tak aby se ten příští rok vešli, tak jim to zvedneme. Takže bohužel na těch úřadech to funguje přesně obráceně. Kdo šetří, tak většinou prostě pak mu klesá rozpočet a kdo utrácí víc, tak mu nabývá. A aby to tak nebylo, tak kvůli tomu jsou tyhle ty postupy, o kterých teď hovořím a které jsem se ani nikdy zaváděl. To znamená, že se musí říct ano, skutečně ví o toho, jaký služby chceme, jsou poskytovaný, a musí se ověřit, jestli je ta služba potřebná. To znamená vzít si celý ten úřad, tam je seznam těch činností, těch je asi na tom úřadu zhruba asi kolem 300, a říct si ano, tahle ta služba musí mít dělat, protože je to povinnost zákona a tak dál. Tahle ta věc byla tady zavedena v minulém volebním období, zavedli to tady z toho vodu. Chceme to v tom pokračovat, osvědčilo se to, nebo chceme to zrušit. Takhle by bylo dobré projít prostě všechny ty jednotlivé služby, které ten úřad poskytuje, a jenom si je prostě tak nějak verifikovat, jo, jestli ano nebo ne. Pak teda se z toho stanoví ten rozsah a kvalita služeb, že u některých věcí je to zase daný zákonem, ale zase jsou tam určité možnosti, kdy je možné třeba přidat peněz, či ta služba je poskytovaná s větším výkonem, nebo může být nějak zredukovaná, čili tohle jsou rozhodnutí, které se musí udělat. Pak samozřejmě se musí tyhle ty věci promítnout, jak to bude rozpočtově vypadat, to znamená, jestliže ta služba bude v větším rozsahu, bude to znamenat, že třeba bude potřeba víc pracovníků, takže to má rozpočtové dopady. U některých věcí je potřeba udělat třeba nějakou obecní vyhláškou, to změnit, takže je potřeba na tom úřadě, aby došlo k nějakým legislativním změnám. No a celkově by se tohle na začátku třeba toho volebního období mělo ten, kdo to dělá, dochystá ten program, ke kterému se dostaneme, ten volební, nevolební, ale
ten obecní program té koalice, která vládne pak v té obci, tak by si to měl tímhletím způsobem ověřit, to znamená, že by věděl, ano, v těchto věcech to chceme posunout, takhle to bude vypadat finančně a takhle to bude znamenat legislativně. Čili bude to vědět, bude se vědět, což bych řekl teďka z mé běhu a zase, pořád to není, třeba v Brně není programový prohlášení města, kde by mělo být řečený, ano, chceme vydat tyhle vyhlášky, revidovat tyhle a tyhle vyhlášky, v rozpočtu přesunout takové věci, že tohle bude financovat víc, toto méně, no. Takže tohle by byl optimální stav. No. Teď ještě další pohled právě při tom pohledu na ten výkon, je vždycky potřeba se podívat, kdo tu agendu má v rozpočtu, protože, když to řeknu, zhruba třetina městského úřadu té agendy je v rozpočtu ministerstva vnitra na výkon té státní správy v přenesené působnosti. Či řeknu, chcete zlepšit výkon živnostnického úřadu, tak do toho musíte nacpat další peníze, které vyberete od těch občanů místně, protože od ministerstva dostanete přesnou sumu a tím je to daný, hotovo. Taky u těch procesů se podívat, kdo spotřebovává ústupy, to znamená, jestli jsou to konkrétní občané virtuální, nebo jsou to turisti, nebo cizinci a tak dál. Proč se agenda vykonává, čili jaký je k tomu důvod, jestli to bylo politické rozhodnutí, jestli je to zákon, vyhláška nebo tak. Potom, kde je to poskytovaný a potom, kdo to vykonává, to znamená, nejčasto bývají zmatky v tom, jestli to dělá třeba kraj nebo obec, protože já neřeknu, sportoviště je ve vlastnictví kraje, ale provozuje tam to třeba obec, jo. Takže je důležitý zase u každé té věci, dochází, setkal jsem se už s tím omylům, že někdo začne na úřad nadávat na nějakou věc, že tam mají třeba tu sportovní halu jako ve špatném stavu, ale přitom vůbec nepatří obci, ale patří kraji, jo. Takže z toho důvodu je důležitý toto ověřovat. Tohle z toho přeskočím a jdeme asi, jak vypadají zhruba ty typy těch procesů. To znamená, máte tam nějaký vnitřní procesy, který mají ten úřad řízen, ale pro nás jsou právě důležitý na to, když chceme ten úřad nějakým způsobem uchopit, jo? Či to znamená, to je ta plánování, kontrola a tak dále. Potom je tam důležitý na tom úřadu a to je otázka, kde, jak to funguje, podpora těch zvolených zástupců, to znamená, aby ti zvolení zástupci měli informace, to znamená, ten support toho úřadu ve vztahu poskytování těch informací, což obvykle bývá takovým způsobem, že jsou ti zastupitelé zahrnováni takovými stohy nějakých písemností a že řeknu, ti úředníci celkem úmyslně dělají to, že tam jakoby ty materiály nafukují a rozmělní to tak, že to podstatné v tom musíte hledat, protože oni počítají s tím, že když chtějí protlačit nějaký, když to řeknu, rozhodnutí, který by není třeba až tak výhodný, ale je osobně pro někoho výhodný, no tak se to právě zabalí do kvanta těch dokumentů, kterýma jsou pak zahlcovaní ti zastupitelé, aby to třeba pak ani nečtou a formálně třeba něco jim odsouhlasí, protože neví, jo. Takže v tomto směru lze ty věci řešit a když to řeknu ten, kdo ten úřad ovládá a chce skutečně řídit, tak se postará o to, aby dostával ty informace nějakým strukturovaným způsobem, aby ti zastupitelé skutečně mohli rozhodovat a ne, že prostě vždycky dostanou dva dny před zastupitelstvem kvanta materiál. Pak je tam procesy podpory uplatňování zákonů, to znamená překutý s tou legislativní tvorbou, no a tady na té druhé straně máme prostě takové ty věci už výkony, to znamená, máme tam tu správu majetku, realizaci veřejných služeb, vztahy s okolím, všude máte ty informační centra a tak dál, a pak máte nějaký vnitřní servis pro ty zaměstnance toho úřadu. No a já se dostávám k tomu procesnímu řízení, teda konečně, o co nám vlastně jde, tak jak jsem to už tady jednou řekl, aby se plánovalo na základě skutečně požadovaných výkonů a ne plánovalo na základě historie. Kvůli tomu to celý je, nebo to považuji za ten největší přínos tohohle pohledu na ten úřad. Jo? Takže co je řízení? Řízení je, že chceme něčeho docílit. No, v podstatě tady jenom zjednodušeně řečeno, prostě celý to děláme k tomu, že to chceme někam nasměrovat. Jo? A k tomu jsou vlastně, je potřeba položit si tyhle ty otázky a odpovědět na ně.
čeho chceme docílit, to znamená, to mělo být nějakým programovým prohlášením, jak to uděláme, to by zase tam mělo být, kdo to udělá, to už jsou další věci, ale pokud nedáme, kdo to udělá, nestane se. Víme, že žádný ono nepracuje, vždycky pracuje jenom konkrétní člověk. Potom ty lidi, co to mají udělat, jestli tomu rozumí, protože zase může být nějaké rozhodnutí a tak dále, hodí se to tam na nějaký odbor a oni z toho udělají úplně něco jiného. No? Protože tomu nerozumí. Čili je tam důležitá věc, jakým způsobem to odkomunikovat, jak ověřit, že tomu ty lidi rozuměli. Potom vlastně ve chvíli, kdy to probíhá, jestli se nám to podařilo nebo ne, že jo, tak teďka třeba píše něco do těch listů, novin a tak dál. No a v případě, že se něco nedaří, tak jak zjednat nápravu. Prakticky tohle to funguje u všeho, jak u řadu, u firmy, u člověka, životě, kdekoliv. A je to vlastně ten klasický PDCA cyklus, jo? Čili něco chci udělat a teď to začnu dělat, jo? A teď si udělám, no, dělám to a směřuje to k tomu výsledku, který jsem chtěl, pokud ano, tak jedu dál, pokud ne, dělám změnu, že jo. No, tak teďka se dostávám k tomu procesu, ten proces vlastně mění ty vstupy na ty výstupy, čili ty věci, které chci dosáhnout. To znamená, teď se na ty procesy díváme jako na prostředek, pomocí kterého ty cíle zrealizujeme. No. Čili tady to máme jakoby to procesní řízení, že máme vlastně definované ty procesy, čili víme, co se má dělat, jak se to má dělat. A tohle se musí promítnout do organizační struktury, že má, řekneme, že má někdo dělat třeba tu rekonstrukci parku, tak že je to zase tam odpovědnost u nějakého odboru, čili správa majetku, někdo to může být třeba odboru vzdělávání a sport, někdo to má odboru třeba majetku a tak dále. Čili musí se prostě určit, kde je odpovědnost za ty jednotlivé věci. A to se samozřejmě pak promítá i do té pracovní náplně, a teďka nemyslím jenom formálně, ale i fyzicky, že prostě opravdu jsou to ty lidi, kteří tuhle tu věc mají na starosti a tuhle tu věc řeší. Tohle je zase, řeknu zase z hlediska působení na ten úřad, je dost důležitý vědět, kdo co řeší, což prostě ty procesy vám pomůžou, že víte, tohle výsledku se dosahuje na odboru životního prostředí a řeší to tam referenti tito, teď samozřejmě buď jmenovitě, anebo funkčně. Jo, teď jenom takový přehled, ty typické ty procesy úřadu, že tam je ta rovina těch řídících procesů, plánování, zadávání práce, ověřování a řešení změn. Pořád probíhají nějaký změnový projekty, že jo. A pak máme taková ta příprava těch záměrů politické reprezentace, to znamená, ano, já jim třeba v Brně rozhodnutí, že se vytvoří ten městský holding z těch firm, což je nějaký projekt. No, nějakým způsobem to patláme, ale je tím myšleno tyhle ty věci. Jo? To znamená, jestliže se schválí v programovém prohlášení, že bude nějaká změna a není to běžná činnost jednotlivého odboru, tak to vyžaduje prostě nějaký projektový řízení a říct, ano, tohle bude změna, kterou jsme voličům slíbili v programovém prohlášení a budeme realizovat tímhle tím projektem. No, potom je tam ještě teda ta úroveň legislativní tvorby, to znamená, ten odbor legislativní připravuje nějaké místní vyhlášky, které jsou refreshované. No a pak jsou tady ty tři, co jsme se už bavili, ty tři roviny, poskytování služeb, péče o majetek, výchov veřejné moci. A ta vnitřní podpora, to je vlastně ten obsluha těch zaměstnanců. No, jaký jsou pak ty nástroje v toho řízení? Jsou nějaký manuály, že když chci, aby ta věc probíhala nějakým definovaným způsobem, je to optimální stav, tak mám tu manuály a mám napsané pracovní pozice, to znamená lidi, kteří ty věci dělají. Že vím, jaký množství té práce nemělo být těma lidma vykonáváno a pokud úplně optimální, tak mám i normativy, to znamená vím, že já nevím, stavební řízení spotřebuje v průměru 12 hodin práce úředníků, takže vím, že když tyhle ty obci je podáváno a nevím, třeba probíhá za rok třeba 200 těch řízení, takže vím, že to je nějakých 2400 hodin potřebu na tuhle tu práci. Jo? To znamená, v tomto smyslu ty normativy, nemyslím v tom, jako ve fabrice, kde prostě se zpřísní normy, aby vlastně zrostl výkon, tak tady je spíš na to, aby bylo možné plánovat tu mohutnost. To znamená, víme, že řešíme takovou a takovou agendu a když ta agenda se změní, a já řeknu,
nastává probíhá privatizace bytů a v tom odboru byli lidi, kteří to řešili. Privatizace bytů skončí a v podstatě oni by to tam furt sypali ty prachy dál. Když, když se na to takhle podíváte, řekne, no privatizace bytů už se neděje a zatím jsme ji tady v minulých letech dělali a dělali to 3 lidi třeba, protože každý měsíc takhle řešili a třeba 1000 bytů. Teď se nebude řešit nic, takže to z toho vypadne. Takže jakoby to, co je tam na dole, že jo, kdo se toho čeho musí udělat. No. A potom vlastně ten systém toho procesního řízení spočívá v tom, že vedení organizace, čili když to řeknu, jsme zvolení ti zastupitelé, tak jsme to měli třeba na té úrovni těch představenstev dozorčí rad, samozřejmě je to delegovaný na různý úrovni, je stanovení plánů, to znamená jak a co, určení způsobu práce, což už třeba je na těch vedoucích odborů, ale je možný do toho zasahovat, určení odpovědnosti, kdo co dělá, čili to se v pracovní pozici organizační struktura, kontrola či monitoring, jestli ty lidi to dělají tak, jak má být a jestli jsou ty výstupy, jak jsme si naplánovali, a přerozdělování zdrojů, to znamená, na tomto oddělení budou mít tyhle komputery, tyhle mají tyhle ty autáky, nemají auták a tak dále. A u pracovníků v tohohle je očekávání, že vykonávají práci podle těch manuálů, který mají, že jo, a dodržují ty postupy, které z toho vyplývají a dodržují ty náplň toho svého zařazení. A pokud chtějí změnu, tak by to neměli dělat improvizací, ale měli by vlastně navrhnout změnu toho manuálu. To je optimální stav. Jo. Jak probíhá ta optimalizace? Když to řeknu, ty procesy, které nás zajímají, si popíšeme, řekneme, ano, tady máme těchto procesů za 20, které chceme změnit, k tomu jsou tady takovýhle pracovní náplně a teď se na to podívejme. Tak, jsme s tím spokojeni, jak se to děje, jestli ne, co musíme udělat, jak jsme to změnili. A v čem se to liší od našich představ, jestli se tam třeba porušují pravidla, jestli to má třeba nějakou logiku špatnou a tak dále. Čili vlastně tím, že to je někde napsaný černý na bílém, dělá se to tak a tak a tak, tak vlastně to člověk může zkontrolovat, připomínkovat, může to i širší veřejnost připomínkovat a pak se ta věc může změnit. Pokud věc není popsaná, napsaná, tak se dost těžko mění. No. Takže vlastně, když se to potom celý zesype dohromady, tak máme vykonávané činnosti, nějaký záměr, kterým bychom chtěli dosáhnout a mělo by se ověřit, jestli opravdu ty činnosti a ověřit si to v hlavě virtuálně, jestli řekneme ano, naplánovali jsme tyhle ty činnosti a máme tenhle ten záměr, tyhle ty činnosti povedou k dosažení toho záměru opravdu, jestli že jo, to je to ověření účelu, tak musíme říct ano, tyhle ty činnosti nutně potřebujeme k tomu, abychom dosáhli toho, co chceme. No? A pak z toho vyplyne ten způsob provádění, rozsah výkonu a určení vykonavatelů. To by měl být výstup, jo? Na každou tu věc. No, optimalizace výkonu je potom přizpůsobení těch zdrojů tomu, čeho chceme dosáhnout. No. Jinak, jak probíhá ta implementace toho procesního řízení, říkám, já jsem tohle zavádě teda na 4 celkových úřadech, to znamená, identifikují se ty procesy, popíší se ty procesy, na tom úřadě je tak řádově kolem 200-300 procesů, ale v podstatě stačí popsat jich tak zhruba půlku, co jsou ty klíčové, které mají ty výstupy na veřejnost. Pak se vytvoří nějaký procesní model, to znamená, kde je řečený, který proces třeba na kterým dalším závisí, nebo který je sdílen. Pak se vlastně zoptimalizuje ten výkon, to znamená, dá se udělat benchmarking, že tyhle ty procesy probíhají i na úřadech v jiných městech, čili se dá porovnat, jestli třeba ten výkon je menší nebo větší a stanovení opravdu nějakých těch normativů, ale říkám normativu toho typu, jak dlouho trvá stavební řízení, průměr od do zhruba typicky, no? Jako třeba kolik času se spotřebuje na přípravu voleb a tak dále. No? To znamená, že opravdu ten normativ je spíš proto, aby se ověřilo, jestli bude dostatek zdrojů na ty plánované činnosti, jako v tom celkovém objemu. Jo? Potom samozřejmě každá ta věc přináší rizika, či už je to popsaný, dají se identifikovat, čili dají se udělat opatření, aby se eliminovali. No a samozřejmě musí se to monitorovat a hodnotit, jestli se teda ty procesy dodržují, což se dělá auditama a samozřejmě musí se to verifikovat do stavebních plánů. Tak, jak ještě to vypadá, ještě tady je takový katalog, který víceméně dneska je na každém tom úřadu,
může se to jmenovat i seznam agent, tady se jmenuje katalog činností, že je nějaký seznam a abyste to uchopili, tak je důležité se podívat ty pohledy tady čtyři, to znamená, jaký jsou příčiny, proč ty činnosti se dějí, jo, což říkám opravdu, když to přezkoumáte, tak zjistíte, že jsou tam prostě činnosti, které se dějí a nikdo neví proč. Nevyžaduje to zákon, nikdo to nerozhodl, ale prostě se to tak dělá. Jo? Potom, kdo jsou vykonavatelé, zase je dobrý jako zjistit a najednou třeba zjistíte, že tam máte nějaké oddělení třeba na úřadu, který vlastně neplní žádný z těchto úkolů, začne vám vrtat hlavu, co vládní vlastně dělají, když tu činnost nikde nemám popsanou, že existuje. Potom výstupy, což jako je, že o poplonech se to nejvíc pozná, to znamená opravdu, zase se podívá a dá se brát ano, tyhle ty výstupy jsou pořizované z těchto těch činností, to znamená o stavu těch činností se vlastně můžeme dozvědět z toho, že se podíváme na ty výstupy, které to produkuje. A pak vlastně komu se ty služby vlastně poskytují, což taky může třeba zjistit, že třeba ten úřad neposkytuje služby občanům, ale třeba nějaké dominantní firmě v regionu. Jo? Takže toto všechno jsou takové, co vám dávám pomůcky jako pro to řízení, uchopení toho úřadu a pochopení toho, jak funguje. Jo? A vlastně teďka je taková obecná věc, jaký je význam toho, a to se může týkat i třeba politické strany, ale týká se to i firmy, zejména firm organizací, jak se organizace vyvíjí. Jo? To znamená, každá organizace, když vznikne, tak funguje nejdřív chaoticky, to znamená, je to o osobní odpovědnosti těch lidí a podle kvality těch lidí je to daný. Prostě se ví, ano, to dělá ten, jak to dělá, on to má v hlavě. Pak, když ta organizace nějakou dobu už funguje, tak dochází k tomu, že jsou tam nějaké zvykové pravidla. Vždycky jsme to dělali takhle, tak to takhle budeme dělat. Jo? To je nejčastější stav i na těch úřadech, že je to někde mezi tou dvojkou a trojkou, že tam prostě celá, já když jsem přišel, většinou to bylo na ty dvojce, to znamená, ano, my tohle tak děláme a děláme to proto, protože jsme to tak dělali vždycky. Je to někde napsané, no není to nikdy napsané, ale paní Vonásková mě řekla, že se to tak dělá a paní Vonáskové to řekla zase paní Petržilková, která to dělala předtím, jo. Takže, to je stav, u kterého může fungovat malá firma, nějaká na malé obci, ale dlouhodobě je to neudržitelný, protože to nákladní a je to chaos. Takže se přechází k definované organizaci, to znamená, že jsou stanovené ty postupy a popsané procesy, jak se má co dělat, a jsou stanoveny odpovědnosti, kdo co dělá jednoznačně. No, řízená, to už je další stádium, který je teda optimální, kdy opravdu je naplánováno množství těch zdrojů, to znamená přes ty normativy, že je potřeba ty lidi, a monitoruje se ten stav, to znamená, jestli opravdu ty procesy probíhaly tak, jak bylo naplánováno, ať už do kvality, tak i do množství. No a optimalizovaná společnost, což dělají všechny ty korporace, ty dělají pravidelně neustále audity a furt ověřují, jestli ty zdroje jsou využity na 100%, jestli nedochází k nějakým rostům nebo nějakým redundancím, a což se dá prostě ověřovat tím, ano, teďka tenhle těch činností je víc, tak tam posílíme těchto těch činností mým, tak ubereme a tak dále. Teďka jsme třeba optimalizovali dopravní podnik Brně, že jo, tímto způsobem. No. Tak teďka se dostávám k tomu řídícímu procesu, což jsme mohli řešit samozřejmě i před rokem, ale pořád je čas, jo, tak jsme v opozici v řadě případů, ale pokud ne, tak bychom měli opravdu směřovat vytvoření nějakého plánu, a ten by určoval, co vlastně ten úřad má dělat. Jo? To znamená, musí tam být nějaká strategická koncepce, jak pro ty jednotlivé subjekty, tak pro ten celkový úřad. Plán práce, to znamená opravdu konkrétní úkoly v těch jednotlivých letech, co se bude dít. Říkám, nemáme to, tak nemáme to ani tak v Brně, jo? Ale optimální stav by byl říct ano, tak strategická koncepce za tu dobu, ty 4 roky, co jsme v té městské vládě, chceme dosáhnout toho a toho a toho. A v jednotlivých letech, či ten plán práce je už daný. Ano, v roce 2016 uděláme toto, v roce 2017 toto. Že víte, že teďka třeba s tím Tomášem Kratochvílem tam kolem toho holdingu, ale v podstatě se neví, není nikde řečený, že to mělo být v roce 2016 nebo 2017. Vlastně nikdo neví, kdy to má být. Jo? Je to naše chyba, jo? Že my jsme taky v té koalici. Ale prostě to by mělo být jasně řečený, v kterým termínu, aby se vědělo, jestli nám to klouže, neklouže. Některé ty věci mají návaznost, že když se něco neudělá, nemusí se třeba dělat další věc. Potom teda ta práce organizace, tak to už je daný, že jo? To je daný tím
Takže ten úřad existuje, ale prostě jde o to uchopení a hlavně to monitorování těch výsledků, které jsou skutečně dosahované. No a to operativní řízení, to se nás až tak moc jako netýká, ale to musí řešit ti úředníci. Tak, potom vlastně jak to zrealizovat. Máme záměry v jednotlivých oblastech a ty musíme vždycky ty záměry v jednotlivých oblastech rozpadnout na dílčí konkrétní cíle, u kterých dáme odpovědné osoby, termíny a požadovaný výsledek. A to se opravdu může týkat, řeknu takhle to, co nebylo, třeba ten radník by se řeklo, ano, Tomáš Kratochvíl má za úkol vytvořit holding, čili je to on, to bylo určený, že jo, ale výsledek je, ten nebyl řečený, ten je nějaká mlha. A termín, dokdy to má být, ten taky nebyl řečený. Ale správně bylo, máte mi tehdy a tehdy. Pak se zkontroluje, řekl, že to bude do konce roku 2016, co by bylo napsané, že není, nesplněno. No. Takže, a tohle se musí rozpadnout všechno. Pokud je takhle záměr nerozpadne, tak když to řekl, možná v 99% případů prostě ten záměr není splněn. Prostě když tam nejsou, protože ono se samo nic neudělá, vždycky prostě tam musí být někdo. Potom musí být jasný plán výkonů, což to už jako na ten celkový rozsah, že opravdu, když chceme dělat nějaké změny, nebo vůbec to město má něco řešit, tak opravdu, že tam jsou ty zdroje, protože když si třeba naplánujete, že bude poskytována ve větším rozsahu nějaká služba třeba nějakého uklidu, třeba nějakých veřejných prostranství, tak zase se musí řešit, kde se vezmou na to ty lidi, samozřejmě dá se spolupráce s úřadem práce a tak dál, ale vždycky je potřeba někoho jiné, nebo se to najme u externí firmy a bude to stát prachy, potřebuje to zásah do rozpočtu a tak dál. To znamená, zase u každého toho záměru je potřeba ověřit dostupnost těch zdrojů, to znamená, jestli to můžou ty pracovníci úřadu udělat, protože na to budou mít čas, nebo se to musí vzít externě a podobně. No a potom by měl být definován i ten plán kvality, to znamená nejen to objemu, ale jaká třeba by otvírací doba na podatelně, jaká je doba vyřízení žádostí. S tím se dá všechno pracovat, samozřejmě jsou nějaké zákony, lhůty, ale z hlediska komfortu a vztahu k občanům, tak můžete rozhodnout o tom, že třeba ta lhůta bude kratší, ale zase to má ty dopady. Ano, chceme kratší dobu na vyřizování třeba tady těchto podání, takže k tomu třeba tam bude jednoho pracovníka více. Jo? Ale tím je definovaná kvalita, která se třeba může slíbit u v těch volbách nebo v tom programovém prohlášení. Jo? Tak, no a teď se dostáváme k tomu programovému prohlášení, který by mělo být úplně na vrchu, to znamená z toho programového prohlášení, který by mělo říkat tu celkovou koncepci, kam to směřuje, by měl navazovat plán práce úřadu, který dělá obvykle tajemník toho úřadu. A když to řeknu zase, tam je zkušenost je taková, že většinou to programové prohlášení má absenci a vlastně pak se to řeší zpětně, že je sice v nějaký volební prohlášení a potom jak ta koalice se usadí a začne to vykonávat, tak najednou ti úředníci řeknou a tohle nejde a toto nejde a tak dál a ve výsledku se stane to, že ten plán práce úřadu takhle nějak se roste a změní vlastně to programové prohlášení, který třeba vznikne s nějakým zbožděním a vlastně neobsahuje už, třeba se i odchýlí od těch původních politických cílů. Jo? Ale v každém případě, tady říkám, je důležitý, aby ten plán práce úřadu právě navazoval na to programové prohlášení, vyplýval z něho a bohužel se to děje většinou naopak, jo? I když jako jsou nějaké deklarace, ale potom se to prostě nesplní. Ve chvíli, kdy ten plán práce úřadu není navázaný na programové prohlášení, tak většinou ta koalice nesplní to, co slíbila. Potom tam máme tu vůbec tu práci úřadu, to je jasný, ta se musí ve výkonu, to znamená nejenom, že se to naplánuje, ale musí se vlastně nějakým způsobem ověřovat, že se to děje, to znamená i jako zastupitele, což třeba i opoziční, že dělají, že se dotazují na to, jak vlastně ty věci probíhají a tak dále, jo. Takže není možný čekat, až někdo něco řekne, musí člověk do toho se vkládat. No a průběžná kontrola plnění toho záměru, to znamená opravdu, jestli jsou ty záměry plněny a je potřeba zavčas to řešit. Jo? Tak. Toto myslím přeskočíme. Já nevím, na to časově, já teďka tady nevidím, co zvučíme. Jo?
Tak já teď toto teda ještě rozeberu trošku. Je nutné rozlišit, že ten úřad dělá věci, které jsou samostatné, a ty samostatné věci se týkají třeba i těch vyhlášek a podobných věcí, kdežto ten úřad musí dělat i ty přenesený výkon, kdy o tom nerozhodují ti úředníci a nerozhodnete o tom jako politici, ale je to rozhodnutý na úrovni ministerstev a zákonů celkových, který vlastně říkají, že musíte tohle to dělat. Jo? Tam je důležité u toho ověřovat, že to ministerstvo dostává od vás dostatečný a plný rozsahu podklady na to, aby vás neošidili na penězích a posílali prostě peníze v tom patřičním rozsahu na ten přenesený výkon. Tak a teďka to už mám konec. No. Takže já jsem to měl na tu hoďku, ale spíš se, pokud máte nějaký dotazy, já jsem nešel do nějakých podrobností, jo, ale jsem schopen je buď tady najít, jo, mám tady různý ty prezentace, případně odpovědi. Jo. Jako celkově smyslem toho, té mojí přednášky bylo prostě říct, jak ten úřad uchopit. Jo. V podstatě jsou to takový ty jednoduchý pravidla, ale myslím, ještě bych zopakoval, že jsou to prostě ty tři věci, co se tam děje. To znamená, že jsou poskytovány služby, že se pečuje o ten majetek a že se vykonává ta moc. Jo. To znamená, to jsou tyto tři oblasti a i když děláme třeba volební program pro třeba krajské volby, tak je potřeba zase všechny tyhle tři věci si uvědomit, že je možný, že vlastně je možný s nima hýbat a že ten program by měl odrážet záměry v těchto třech oblastech. Jo? Takže díky zatím za pozornost a pokud máte otázky, rádi odpovím. No? Já bych chtěl poprosit, dá se někde najít nějaký ukázkový sestavení rozpočtu, protože v nás je to, co jste říkal, je to rozmatovaný textu, tabulka, jestli... Určitě existuje. Myslím si, že nejlepší bude odpolední přednáška, Zdeněk Studeník bude mít přednášku o rozpočtu, ale ještě nám tady to k tomu ještě. Zopakuju otázku. Čili otázka je na metodiku tvorby rozpočtu. Já samozřejmě mám tady to na delší povídání tvorba rozpočtu jako takový, to, co já tady mám, tak to je tak na den přednáška. Ale můžu samozřejmě poslat některé věci k tomu. Ale jinak dneska bude přednáška asi hodinová o tvorbě rozpočtu obce a zejména s ohledem na rozpočtování těch příspěvkových organizací. Já určitě. Já jsem myšlela, aby to bylo srozumitelné pro někoho, kdo nemá vzdělání ekonomický nebo kdo prostě, aby ten zastupitel, který je prostě normální občan v podstatě, dokázal ten rozpočet jakž takž rozklíčovat a aby si na něj někdo nedělal právě, jak jste říkal, že malou dobu. Říkám, moje teda odpoledne přednáška, já teda, než bych to tady takhle hledal, tak ještě řeknu takovou tu základní věc, že u toho rozpočtu jako úplně to klíčové je rozdělení těch příjmů na ty jednotlivé odbory. Jo? To znamená, je tady nějaký příspěvek, který se dostává od ministerstva vnitra, pak je tady nějaký rozpočtový určení, který vychází z výběru daní a potom jsou tam ještě příjmy té obce z místních daní, jo? Protože to, co se platí ty místní poplatky a i poplatky za psy a tady tyhle ty věci, to jde všechno do toho rozpočtu. Takže vlastně jedna strana, což je vždycky důležitý, u jakékoliv obce se podívat, kolik dělají tyhle ty jednotlivé položky. Jo? To je v podstatě jednoduché, říct si, tak kolik dostáváme od ministerstva vnitra na přenesou, jak přesná částka, prostě ta je daná, prokážou tu obec. To je dobrý si vědět, jo, konkrétně, kolik toho je. Protože z toho jsou samozřejmě pak placení třeba ty úředníci, kteří dělají tady tu službu. A je dobrý vědět, že řeknu, když je ta obec menší a dostává 100 tisíc na tady, třeba řeknu teďka, jo, 100 tisíc třeba měsíčně a přitom tam má 4 lidi, kteří vykonávají tu státní správu přenesené působnosti, no tak je jasný, že to dotuje, musí dotovat nějakýma jinýma penězma, protože za 100 tisíc ty 4 lidi třeba nedá. Jo. Jo, to znamená, nebo dá, ale prostě musíme říct, tak kde máme ty další prachy, že jo? Či rozpočtovým určením tam zase přistane třeba dalších 100, jo? Teďka na nějakých místních poplacích vybere třeba, nevím, 50, jo? Takže prostě to bude mít ta, nějaká menší obec a bude mít rozpočet třeba na nějakého třeba milion, jo? Jenom. Já bych chtěl
jo, malinká obec třeba, jo, ale toto je potřeba vidět, ten rozsah od toho příjmu, protože ten to limituje. Jestliže ta obec má příjem, nevím, třeba jako Brno, tak tady tímto způsobem nějakých 11 miliard, no tak prostě jo, se dá pracovat větším prostorem, že jo, a toto je čistě ta první věc, jo, čiže říkám, pokud bych měl takhle stručně poradit, tak nejdřív se podívat opravdu, jaký jsou objemy těch příjmů, a z toho potom teda vyplývá, jaká obě muzika se dá pak zahrát za ty prachy, že jo. No, to mě jako docela jasný, ale my to potom máme udělaný tak, že dostaneme papír, na to papíru je napsáno odborníci zprávy, je tam třeba, že jo, a teď je tam napsáno, jako začíná to vzdama, jde to přes toaletní papíry, jde to přes vybavení kanceláří, a teď to tam je tak jako, něco se sečte, něco tam dostává jako samostatná poručka, teď je to v textu, jo. No jasně, toto je jasně, to je nepřehledný, právě proto je potřeba, tak jak jsem tady ukazoval, to rozložit z hlediska toho výkonu. No, to znamená, když vezmu odborniční věci, to je nějaký vnitřní support, když to řeknu z hlediska benchmarku, by to nemělo dělat více jak 14% rozpočtu, jako to jenom vím, jako, že takhle na těch úřadech. No, to znamená, to je ta obsluha, já jim zdová, účtárna, jo, personální a tady tyhle ty vnitřní záležitosti péče o tu budovu, ve které sedí ten úřad a ty toaletní papíry a tady ty věci. Jo, říkám, to bývá tak kolem těch 14% z toho, ale to ne, jako, kdyby to bylo přehnaný moc, tak samozřejmě tam někdo se chová nehospodárně, ale myslím si, že v tom nejsou až takový problémy. Největší problém je v těch proporcích. Jo. To znamená, že některý odbor má agilního vedoucího a ten si prostě vydupe, že tam má víc zdrojů. Výsledkem je, že jsou pak vždycky přijohnutý ty programové prohlášení, protože on ty zdroje potřebuje využít, takže vždycky ty politiky přesvědčí, že se bude nějaká realizovat věc. To znamená, potom takový vedoucí realizuje vlastní strategii pomocí toho úřadu, není to rozhodnutí politiku, ale toho agilního vedoucího odboru, který dokáže získat zdroje pro ten odbor. Jo. To znamená, tam není ani tak riziko té nehospodárnosti z hlediska té řídky, když je taky, ale já to říkám z toho hlediska, nenechat si vzít to řízení toho úřadu těma úředníkama, jo, tak to se dá prostě udělat právě tím, že se podívá, ano, vykonáváte tyhle ty procesy a na ty je potřeba tolik peněz. Jo, a je potřeba říct, a skutečně potřebujeme, aby se dělali třeba tady tenhle uklid nebo tyhle ty věci, skutečně to chceme dělat, to se musí ověřit, poškrkat a podle, když se to pak takhle řekne, že ne, no tak se potom vlastně uříznou ty peníze a tím pádem si uřízne i ten člověk, který to dělá a ta činnost není, a nebo naopak se zase někde posílí a ta činnost se děje, jo. To znamená opravdu to vzít po odbory, jo, jednotlivý odbor, odbor životního prostředí, odbor správy majetku, jo, odbor školství, odbor sociálních věcí, jo, a právě tam se to dá promítnout, řeknu třeba odbor sociálních věcí, tak je tak, že dostává od ministerstva vnitra, nevím, třeba 80% těch peněz, který vlastně jenom vykonává přenesený působností, že jo. Jo, takže tam člověk nemůže třeba ani s tím nic dělat, jo, prostě tyhle ty věci oni dostat musí, jo, nebo odbor živnostenský, ten prostě ve větší, co jsem se setkal, tak ve všech případech je to jedna k jedný. Prostě odbor živnostenský, tam prostě se nasype to, co přijde z ministerstva vnitra, ani koruna navíc, ani koruna méně se dát nemůže, to by byl problém, víc se tam prostě nenasype, je to tak, jo. Věci, pak se tam objeví třeba částka, já nevím, 800 tisíc, ničeho nic, protože se bude upravovat nějaká, já nevím, informační centrum, že dojde k úpravě informačního centra. No, to je otázka na mě. Když je tam upravují prohlášení, že se bude dělat rekonstrukce informačního centra, nebo se bude zřizovat nový informační centrum, to by mělo být rozhodnutí politický. A právě jak říkáte, tak to může být dále, že nějaký úředník prostě si myslí, že by bylo dobré tam dělat centrum, ale přitom to nikdo v programu neměl. Teďka je otázka, jestli teda politici řeknou, je to fajn udělat nový informační centrum, nebo je to v havarijním stavu, je to potřeba opravit, jo? Ale to je právě to, že ve chvíli, kdy to nerozhodně nevyplývá z programového prohlášení, ale z potřeb úředníka, tak to může znamenat, že prostě se ten úřad žene nějakým jiným směrem a prakticky ti politici jsou tam pak formální, protože nemají vliv na to, co se děje, že jo. No, tam dojde ke shodě koalice a úředníka. No, koalice a úředník tam dochází ke shodě, ale opozici je to předloženo jako jeden bod, tam jde a buď si toho všimnete, nebo si toho nevšimnete. Když si toho všimnete jako opoziční a začnete to rozporovat, že to není nutné,
No tak tam už došlo ke shodě úředníka a koalice a prohlasu. Pokud má v programu, že chce renovovat informační centrum, tak je prostě celkem logický, že se do toho nasypou peníze, protože je to v souladu s jejich programem. Takhle by to mělo být, pokud to je. Ale pokud je to tak, že to nemají žádný programový prohlášení a jenom se to děje, tak je potřeba se ptát, jako, a proč to děláte, když jste neříkali, že něco takového chcete dělat. To? No? Když máš tu zkušenost s restrukturalizací některých městských a krajských úřadů, tak jestli ta iniciativa pocházela od úředníků anebo spíš od nějakého politického vedení, to za prvý. A za druhý, kam až byl ten úřad schopný jako dojít, když se tam říkal ty různý stavy od toho chaosu až po nějaký optimalizovaný řízení. Tak jestli aspoň jste dokázali dostat do nějakého stavu toho projektového řízení, protože třeba představa, že bude projektové řízení zavedené na magistrátě, tak to je něco, jako o co my usilujeme, ale myslím si, že to je dost utopuje, protože skoro třeba žádný úředník to tam nechce, protože jako z určitých důvodů, že jo, protože se tím mnoho věcí jako objasní a transparentní a takhle. Dobře, já mám takovou otázku, že já došla ten stream, takže otázka byla, jestli to správně pochopil v tom smyslu, jaká je zkušenost s aplikací toho procesního řízení, jestli to přineslo nějaké výsledky a efekty. A pak byla ještě otázka o to, že trošku jiná věc, a to je projektové řízení. Jo? Takže se vrátím, ještě bych řekl, rozdíl mezi procesním a projektovým řízením je v tom, že u toho procesního řízení to se aplikuje na činnosti, které se opakují. Jo? To znamená, je definovaný proces a ten se děje milionkrát a prakticky se optimální stav je, že se piluje, zjistí se, že by se šel mohl dělat lépe, tak se ten postup změní a takhle se to děje. Do tohoto stavu si myslím, že takhle je dneska zhruba asi 25 procesů řízených v Prostějově, kde se to takhle povedlo jako nastavit. A v Plzni na odboru majetku jsou ty procesy taky takhle nastavený, jo, a opravdu ten výkon se tam projevil a děje se to, i když pravda, tam to bylo v souvislosti se změnama, to znamená, oni tam privatizovali byty, což přinášelo prostě nějaký objem a ten se potom změnil, čili bylo to i v souvislosti tady s tím. A jinak jako, kdo to zadával? Ve dvou případech to byly, no vlastně vždycky se obrátil ten úředník, to znamená ten tajemník, ale ve dvou případech to bylo politické zadání, který řešil ten tajemník toho úřadu, to znamená udělal výběrové řízení na firmu, která provede audit té organizace, jo, a dělal se tam personální procesní audit. Na základě toho vlastně vyplynuli, to řeknu, vždycky to probíhalo tak, že jsme popsali ten stav těch procesů a řekli jsme, ha, takovýhle máte zdroje a ten úřad s těma zdrojema dělá tohle. V tomto rozsahu poskytuje tyto a tyto služby. Že? No a oni prostě na základě toho řekli, jo, tak tohle třeba jsou věci, které chceme změnit, a udělali se na to třeba, že se nějaký odbory třeba sloučili, čili došlo ke změnám, že se spojovali jsme třeba odbory k sobě, nebo třeba, když to řeknu, ve Svitavě, a dokonce i firmy, kde jsme spojili organizaci, která provozovala sportovní stadion a plavecký stadion a potom vodárny a kanalizace a dali jsme to dohromady, protože tam byly některé procesy synergické, ale ještě i daňová optimalizace, protože ten bazén je ztrátový a ty sportoviště, když to ty vodárny ziskový, takže ve výsledku to byla nula. Jo? Takže tam jako se dělal, to se šlo až tady do těchto firm, takže myslím si, že se dá i jakoby ověřit přímo na těch úřadech. Ten Prostějov, Svitavý, Středočeský kraj, Plzeňský, a tam je teda to odbor investic a majetku v tom plzeňském městě Plzni. Tak. Takže tam opravdu se nastavili ty procesy podle výkonů a podle toho se nastavili ty lidi. Co se týče toho projektového řízení, to je jiná věc, u projektového řízení se řeší z nějaký konkrétní cíl nějaká změna, že jo? To znamená, buď je to projekt změnový v rámci toho úřadu, že se zavede třeba nový informační systém, jo? Nebo nějaký nový způsob správy agent, jo? A nebo prostě se něco realizuje. Takže
To je úplně speciální disciplína a na tohle to je, když to řeknu optimální, mít nějakého projektového manažera jako externího, který to má přesný SLAčka nastavený, jaký má být výsledek a prakticky ta služba je zaplacená jenom, když se dosáhne toho výsledku. Jo. Dokonce jako někde to zkoušejí, že prostě najímají jednotlivý lidi, jakoby, což není vhodný. Doporučuji na projektové řízení opravdu najmout firmu, ale s garancema. Jo. To znamená jasně říct ano, je to tady tenhle ten projekt, potřebujeme, abyste to odřídili a musí to být v tomhle termínu, v této kvalitě a tak dál a pod sankcema to je nejdůležší, protože kvalitní projektový manažer, když to řeknu jako člověk personálně, když utře terén, tak je platově se pohybuje tak někde kolem 80, jo? Což prostě na úřadě nemáte jak zaplatit. No, takže to tam budou ty lidi prostě ty projekty sice řídit, ale budou chodit furt na nějaké školení o tom, jak řídit projekty, ale ve výsledku jo, jsou tam jako značné rizika, že ten člověk na tom bude učit. Zatím jako jsem neviděl úředníka, který by nějak uměl řídit projekty. No. Jsi tak stačil povědět? Ano? Já bych navázal na ten Adamův dotaz. Vlastně z mých zkušeností ten úřad ve skutečnosti funguje tak, že docela dobře zvládá tu rutinní agendu typu právě z toho procesního řízení. Ale jakmile chcete udělat něco jako nově, typu chcete, aby vznikla kvalitní protikorupční strategie, nebo chcete udělat lepší zveřejňování smluv, tak najednou vlastně ten úřad jakoby, nebo neví, komu to zadat. Takže vlastně skončí to, nebo zadrhne se to celý na tom, že tam je třeba, řeknu, 3 nebo 5 jako rozhodujících úředníků, který vlastně vědějí, co v tom úřadě se dělá a jaký jsou tam lidi a kdo to jako fakticky zvládne nebo nezvládne. Takových lidí je tam pár. A podle toho, jestli teda koalice nebo někdo, kdo má jako velký slovo v tom úřadu, chce, aby to bylo nebo ne, tak prostě tlačí na těhle pár jako nejschopnějších lidí v tom úřadě, aby to teda udělali. A oni prostě nějak jako zoufale hledají v tom prostě kvantu úředníků, kteří tam jsou, hledají pár těch, kteří jsou jako reálně schopní to zařídit. A podle toho, jestli to skutečně teda chtějí prosadit a jestli mají nůž na krku, že se to jako musí udělat, tak to udělají. A když to jako nikdo na ně šlape, tak se to vlastně zadrhne, protože takových projektů je prostě mraky a oni prostě dělají ty, které jsou pro ně jako důležitý. Jo, jasně, to se tak jako v zkušenosti zopakuju. Mikuláš vlastně se ptá, přidává jako na základě té zkušenosti, že když se realizuje nějaká změna na tom úřadu, je tam problém, že ty běžné procesy ty lidi zvládají. Ano, ono to s tím souvisí, že když není aplikovaný to procesní řízení, tak nějak podvědomě probíhá. To znamená, ty lidi prostě jsou zvyklí dělat nějaké agendy, je to nějaký objem práce, ale i objem odpočinku, prostě jsou na nějaký stav zvyklí. Když tam hodíte něco nového, tak nejde jenom o to, že je problém najít ty lidi, ale když ty lidi dáte a rozprostřete to napříč třeba, nebo to hodíte do nějakého odboru, nějakého oddělení, tak většinou se mnoho nestane a to z toho důvodu, že ty lidi prostě mají pořád ty věci, které dělají a toto je jakoby nějaká navíc věc. Jo? To znamená, on to tam zařadí, začne to dělat, ale mezi tím dělá prostě ty jiné věci. Což ve výsledku i z hlediska nějakého hodnocení, on je primárně hodnocený za ty agendy prostě operativně, které jsou běžící, takže on se tady na tohle vykašle nebo to prostě odloží a prostě to tak proto dopadá. Z toho hlediska mě připadne nejzajímavější a s tím se udělá pozitivní zkušenost, a i když to zní hrozně, zřídit na to normálně oddělení odbor na projektové řízení, a tam dát prostě ty lidi, řeknu, tak budu dělat tady změnový projekt a buď teda, říkám, buď je teda externí firma, ale může tam třeba někdo, kdo s nimi komunikuje zevnitř a tenhle ten člověk je zodpovědný za tento změnový projekt, nebo tihleti dva. A tím pádem ty lidi, když to dostanou personálně, že nemají nic jiného, nebo, jo, že to je jejich hlavní úkol, když to řeknu, když ten projekt prostě nebude zrealizovaný, tak ten člověk, řeknu, bude propuštěn, prostě jeho hlavní, je to, myslím, jeho hlavní agenda. Jo. Pokud to řízení toho projektu není hlavní agenda,
nikoho, tak ten projekt většinou dopadne špatně. Jo? Proto jako bych to řešil tady tím způsobem, že musí být na to vyčleněn člověk, který to má napřímo zodpovědnost, a ideálně je, když nedělá nic jiného. My jsme prostě chtěli, aby primátorka zveřejňovala nějaký seznam schůzek s lobbystama a tak dále. A půl roku už to stojí na nějakém úředníkovi, ajťákovi, který to dostal jako na úkol, ať třeba zařídí export jeho kalendáře z Outlooku na web. A stojí to prostě na tom, že, jak jste tady popisoval, tak jeho hlavní činnost je prostě nějaká rutinní agenda někde jinde. Ale jak by tam pomohl ten projektový manažer, on taky co vlastně on sám to udělat nemůže, že jo, ten projektový manažer. A jediný, co by mohl dělat, je prudit pořád toho úředníka, ať to udělá. Tak jak to jako pomůže oproti tomu, když tam bude někdo, kdo na to má zájem, aby se to udělal a bude ho prudit, ať to udělá. No ne, tak tady třeba v tomto případě je to jako podobný, není potřeba tam dávat někoho externě ještě dalšího, ale musí ten člověk mít přímo na to vyčleněný prostě nějaký čas, či říct ano, ten člověk to má za úkol v tomhle termínu to udělat, na to je alokovaný, že normálně se zeptá, když to řeknu, tak jak se dělají tikety třeba, já nevím, normálně softové firmy, že jo, tak je tam nějaký požadavek, tak bude musí tam proběhnout dotaz, tak jakkoliv to bude trvat času, budec řekne ano, já jsem schopen to udělat, potřebu na to 2 dny, 3 dny, den, jo, kolik na to potřebuje času, tak říct ano, kdy to bude, musí se zaplánovat, že ten člověk to bude v tomhle čase dělat a nebude dělat nic jiného prostě, jo, ale tam musí být ten řídící zásah, že prostě ten člověk to dostane za úkol a musí k tomu dostat i ten čas, jo, a ten termín by to má být hotový, ne někdy až prostě někdy, až na to zbyde čas, no nezbyde nikdy, kud se to bude odvalovat někam. Ano. Voda, voda, schod. To je už tak 8 let zpátky, ne? Nebo ještě no, jo, to už je, to už, jako, já většinu ty projekty, co se dělá, tak byly tady v letech 2005 až 2010. A ono se to totiž taky domů většina optimalizovalo, nebo se to nasypalo na jednu hromadu ty peníze. A pak se zase takhle rozhodili, takže to skončilo auditem a pan jednatel byl odejít. Takže jako myšlenka dobrá, ale všechno se dá zneužít. 2005, no. No, myšlenka dobrá, všechno se dá. A to se stalo kdy, teď to, co vy říkáte? Teď je to druhý volební období, takže 1-4, před 5 lety. A tam jako došlo to už? 2010 byly volby, 2011 byl odejít. Tam se změnilo vedení radnice, dělal se teda nějaký audit a ne že by jako kradl nebo nic takového, ale prostě to bylo tak strašně neprůhledné to hospodaření, že se vyměnil se vedoucí, čili došlo k výměně personální, tento se snažil nějak dát dohromady. Tam hrály roli ještě Čenkovice, protože tam bylo to lyžařské středisko. No to lyžařské středisko, to mě tam to bylo takový, že to takový, že tam ztrátový a no, oni tam prodávali, že asi za 300 je tam někde pobír a tak a v podstatě protection dva čerpce. Když se prodalo oni Červené hoře, tam je tak trochu jiný ten sportest, Červené hoře jsou na sportest, zajímalo sebe technické služby, ale to spustili právě ty kanalizace zpátky městu kvůli dotacím. To se město potřebovalo nějaký dotace, jako tak to jako nevím, asi. Já jsem dělal v roce 2005, no. Tam to vloženě a se jako slučovali, i se ušetřilo na managementu a tak, jo, protože každá ta firma měla management takhle potom vlastně, což je klasika, když se slučují firmy, tak se to udělá i z toho důvodu, že ušetříte prostě na těch ředitelích, že jo, stačí jo, vám jedný dohromady potom. Na mě bylo dobré, ale finále teda dostalo to moc. Ale říkám, že to není to záměr. Další otázka, dobře. Tam z trochu jiného soudku, jestli si myslíš, že je potřeba v rámci toho procesního řízení oddělovat nějak samosprávnou agendu od té agendy přenesený. Protože v Praze třeba Hudeček se hrozně snažil o to, aby třeba odbory byly dělaný tak, že tenhle odbor dělá státní správu a tenhle samosprávu, aby to nebylo v rámci jednoho odboru, aby tam nedocházelo vlastně ke styku moc těch úředníků, který každý dělá jako jinou tu agendu, kterou ty politici jakoby můžou nějak
různým způsobem ovlivňovat, že jo? Tu přenesenou působnost by tolik ovlivňovat neměli nebo vůbec a tu samosprávnou naopak, jo. Tak jestli si myslíš, že to je dobrá myšlenka nebo ne? No tak jako v zásadě asi je to dobrá myšlenka, ale je to spíš vyplývající z pohodlí při plánování a kontrole. Protože tam jsou prostě přesně dané peníze, jo? Čili podle počtu obyvatel se vypočte, jaký je prostě nárok a z toho přijdou jasně definované peníze. A ten úřad musí prokázat, že je na ty věci použil. Ve chvíli, kdy máte smíchaný v tom oddělení, že teda ten odbor dělá jak tu přenesenou státní správu, tak i samosprávu, tak vlastně to těžko, třeba nebo je to obtížnější, prostě to rozpočtovat, říct, tak já nevím, tady teďka zneužíváme ty peníze od toho ministerstva na samosprávu, nebo naopak to dotujeme, jo. Čili ten důvod je spíš, aby se zjednodušilo finanční řízení, což si myslím, že pomůže. Otázka je, jestli vůbec celková ta koncepce, tak jak to tady v tom státě máme, je v pořádku. Já se teda domnívám třeba, a to jsou, jak bych řekl, na té globální rovni, to není otázka zastupitelstva, ale to je otázka vlády celého státu, že třeba živnostenské úřady, aby patřili třeba pod obec, jo, nebo prostě tady ty katastrální a tak, že to je úplně zbytečný, že to, tak jak to bylo předtím, že to vůbec nebylo špatný, aby přímo ministerstvo si to řídilo a vůbec prostě stejně do toho ta obec nemůže zasahovat a tam je pouze ta synergie v tom, že sedí v té budově, chodí na ty porady a když to řeknu, ten úředník, co je třeba vedoucí živnostenského úřadu, nebo odbor, živnostenský odbor, že předtím to byl živnostenský úřad, tak on v podstatě hlavního šéfa má na ministerstvu v Praze, že jo, ten mu říká, co má dělat a tak dál, ale přitom chodí na porady za tajemníkem toho městského úřadu, který v podstatě mu akorát řekne, který má sedět v kanceláři, jo, a to, kde si má vypasovat stravenky, ale prakticky vůbec nemůže rozhodovat, jo, o výkonu těch, kolik tam bude mít lidí a takové věci, to, jo. Takže, no může, ale je to, jo, takže on je tam vlastně i takový i alibismus, že on může, alibismus, já bych to řekl. Oni dělají třeba takovou věc, co jsem se s tím setkal, že on řekne, oni mě to na ministerstvu nepovolili, ministerstvu takhle, oni mě to na městě nepovolili, přitom nic takového nebylo, jo, ale on se může vymlouvat tím, že má jakoby tady ty dva šéfy, tak, jo, ta dvojakost. Čili, když se to zjednoduší, že vyloženě dělá jenom tu přenesenou působnost, tak prostě opravdu to může pustit ten vedoucí úřadu, teda ten tajemník ze zřetele, prostě řeší to, nasypu tam peníze, které přijdou z ministerstva a nemusím to řešit, jo. Čili to je asi ten důvod, jo, ale není to, že to je nutný, to je jenom, jo, a že to asi může to být výhodný z tohohle hlediska, no.